Ahoj, já se právě nacházím na Nový Vodě. Je to rybník Písková Lhota. Rybník Malá Pískovna. Podívejte se na tu rozlohu. To je revír tak pro dva rybáře. Tady máme číslo popisný. A opravdu by mě zajímalo, co tady v takovýhle vodě teda plave. Po případě, jaký je zarybňovací plán na takovouhle vodu. O velikosti hasičské nádrže. No nic, no, zkusíme si sednout tam do toho místa v lesíku. No, vidíme, co přijde, no. Fakt by mě to zajímalo, co se tady dá chytit. No tak já už jsem se rozbalil, mám tady první nához. Dal jsem tam, konečně jsem sehnal, jak jsem mluvil o těch červíkách v rybku. Takhle vypadají. Koukal jsem, že to je nějaký polský výrobce, Merlin. Červíci jsou takhle naložený. Udávají teda ve vanilkový příchutí, ale potom, co si k tomu člověk čuchne, tak prostě to smrdí červama, že jo. Tam ta příchuť spíš není cítit, než je. A uvidíme, no, co to bude dělat. Včera mi to fungovalo na ty kapry. No a tady vůbec nevím, co v takovém revírku může plavat. Nebo co tady vlastně je za ryby. Tak uvidíme. No. Zkouším tam červika, za chvilku tam zkusím pařenku na další nához. A uvidíme, jestli se něco splete. Každopádně tady je krásně čistá voda, takže byste dali dělat i podvodní záběry, co jsem koukal. Tak zkusíme něco vymyslet na pro příště. Je tady klídek. A hejte, záběr. Přímý přenos, je tam nějaká rybka. Super, tak první nahození, hele, rybka. Tak uvidíme, co to je. První rybka z nového revíru. To je dobrý. Hlážu to na stejný klip, jako jsem měl na rybníku v Paňanech, protože mám neustále zaklipováno. Takže chytám ve stejné vzdálenosti a máme tam, vypadá to na cejna. Jasně, malej cejn. Výborně. Tak jsou tady nějaký ryby, takže ne, je tady krásně čistá voda teda. No, takovýhle cejnek. Tak ho tam pustíme. No, to jak v akvárku. Tak jo, jdeme na další nához. Tam dáme asi červíka. Červíka Pepíka. Jinak škrbítkovou směs mám zase samozřejmě stejnou, tu domácí, že jo. Kterou jsem si právě na ty zimní lovy dělal. Když budete mít chuť a ingredience, je to hlavně na strouhankách postavený. Můžete tam použít i obyčejný rohlík, jo, nemusíte prostě používat ty kajzerky jako já. Stačí tam, nevím, to opražit. Část těch strouhanek podle receptů a je to. Když tam máme také nabitý krmítko. No vidíte, ta směs se sype, je to fakt jemný. No a teď jenom trefí to samé místo. Tak. Což se povedlo, výborně. Tak. To jste svědkem mají první ryby z nového revíru. No a je to další takový revírek fakt na tyhle ty jemné techniky, jako je plavačka. Chceme jemný feeder, no. Koukal jsem, že tam je kolega chytá dravce na rybičku, takže tady budou i nějaký dravce určitě. Takže možná ještě zítra máme poslední den. Na Silvestra, že bychom tady zkusili vláčku, ale
Ale já myslím, že si počkáme až na červen. Po případě nějakého toho okounka na žíželku, na červíky, jich budeme mít. Tak. Ale to je dobrý, že zase člověk netahá zase jenom kapříky, že tady je nějaká bílá ryba. Oproti třeba tomu paňanskému rybníku, kde to bylo fakt jenom o těch kapříkách. A to je pak taková nuda docela. A říkám, tady mě to hlavně láká, že to jsou prostě nový ryby, že jo, vlastně pro mě. Člověk kouká na ten revír. Prozkoumává ho a to je takový lákavý. Nevím teda, jaká je tady hloubka, ale jelikož svítí sluníčko a ta voda je čistá, tak to prostě hážu, dá se říct, na střed, no, podle toho klipu. Chtěl jsem co nejdál prostě od toho břehu, který je fakt čistý a vidět až na dno kolem něho. A jak říkám, je tady klídek, akorát jako stejně jako na pískový lhotě na tom jezeru velkým, který znáte určitě, který je hodně propagovaný, tak tady je akorát slyšet ten hluk z dálnice, no, která je poblíž. A jak myslím na takhle na videa, nebo když si člověk chce odpočinout, nebo i s dětma na ryby, prostě tyhle ty revíry, co teď navštěvuju, tak jsou naprosto ideální. Hlavně ty děti si tady určitě zachytají. Věřím tomu. Zvláště na tom paňanském rybníku, no, tam prostě pro ty děti to bude úplně peckový, ty kapříci. Aby si osvojili tu svoji takový ty první rybářský krůčky. To zdolávání a vůbec to zacházení s rybou a ovhádání prutu a to, tak ten revír je na to prostě ideální. No každopádně ta tendence záběru tady nebude asi tak rychlá, ta kadence. Jako v těch Paňanech. No ale každopádně rybku máme, no to je hlavní. Nejsme bez ryby. Tak doufám, že nebude poslední. Já jsem si teď po špičku prutu hodil kuličku svý směsi, abych viděl, jak pracuje, protože včera na tom rybníku ta voda byla kalná. Tady je to fakt čistý. Je to zhruba v metrový vodě. A ta směs má úplně stejnou barvu, jako to podloží toho rybníka, nebo ty vody. Takže teď na tu zimu je to úplně ideální, že to tu rybu prostě neodrazuje a barvou, že jí to neplaší. Já říkám, má to úplně stejnou barvu jako ten písek. A vlastně ta ryba, když tam přijede, tak jenom cítí tu směs, nevidí. A jak ještě jedná, tak ji to tam nutí prostě hledat. A pak jediná vlastně, jediný větší sousto je vaše nástraha, jo. Takže to je úplně fajn. Hlavně ta směs krásně teda bublinkuje, krásně to. Ty pár drobných částeček vyšlo až na hladinu. A prostě vidět i ty aromata různý. A další záměr. Takový cuknutí, zase bude nějaká bílá rybka. Jo, je to tam. Je to tam vidět. Něco u toho je. Tam bylo jenom drbnutí, ale nic z toho. No, to je sežraný. Tak to... To zkusím dát pařenou vlastně. Nebo pařenou rohotinu případně.
Šinka je tam. Malý revír teda, musím říct, že je to docela živé. A koukám, tam je pánovka, ty kůží doběl, což je hodně teda podhodný. Jenom koukám. Přeje s veteránem. Na konci teď jsem měl i kontrolu od rybářský stráž, jo? Poslední tenhle rok. No, přišel jsem během kontroly teda ve záběr, no. Jsem teda jako promeškal. No, vidět, že jsem stráž k tomu, no. Když se to přehodíme, já bych tam byl. Takže jsem hodně přišel. Sežráno. Takže to řemka je chytná. Takže tohle dopředu na chvíli vyšla plnou pešinky v rákusu. Takže to prostě trefila, že samozřejmě měla ten klip. Takže to tam dopadalo. Tak připravíme si další pařenku, jak máme to připravíme. Už tam možná se zkusím červika. Uvidíme. Musíme zkoušet, co jim bude chutnat, no, potom to jo. Ryby aktivní jsou, to je vidět. Jinak mě přilákalo. Ještě, co jim bude chutnat za nás rány. Nalev si čajík. Tady sedíme na sucho. Tam ještě velký auto, jak tady se tím bouká, že má dvořné. Za to tedy bude zhejba. Škodovka, stará. Vůně aromatního benzínu. Teď jsem byl už klid.
nic, pařinka zatím mlčí, tak tam zkusím čerpat. Bez toho, aniž bych chtěl záběr, tak vytáhnout prut. Ale mi tam visí nějaká rybka. Co to bude, hendrka? Něco podsokýho. Tyhle trumen. Tak tam tebe mi teď zapku. Smeček. Takže smečku máš smůlu. Bohužel. Tak. Jsem tady zbyl sám. Všichni odjeli. Takže konečně na vodě klid. Ale bohužel je klid i pod vodou, zatím žádný záběr, tak uvidíme, co to udělá teď v tom klidu. Už nám pomalu padá tma, já teda se tady pokusím udržet co nejdíl. A to budu poznat, no. Když na to poznávání tohle zimní období je docela složitější, ale co se dá dělat, že? Každopádně mě se to teď povedlo při nahazování utrhnout. Naštěstí krmítko se mi podařilo zachránit, to zůstalo tady pode mnou. A jsem to teď navázal. Na to teď zase návazec se 14 háčkem a zase to pro mě je žádná celá 0,12. Musím nastražit jenom to. Musím to krmítko, což je asi nejsložitější celý ty montáže. Takže používám opravdu titěrný obratlíky všechno a povedlo se hodně. To tam něco umístit, no to tak je docela složitý. No. Naplníme krmelec, teď zkusíme pařenku. Zatím teda jenom dvě ryby, no, cejn a kanaďák. Bohužel to bralo hned po příjezdu, tak bylo teplo, to sluníčko, tak to poledne. Tak to bralo nejvíc, no. Ale taky tady bylo nejvíc rušné. No, říkám, že tam dám pařenku, dal jsem tam čorba. No, to nevadí, už to nahodím. Pařenku tam dáme potom. By se to mohlo začít hýbat, no. Je tam dost kumení v místě. Ale vím, to může být třeba i problém, to můžu mít, no. Uvidíme.
vařenku musím teda připravit. Dívaný černý, teda ten nápad, mě to je fascinuje. Ale to je dobrá věc, no. Člověk to nemusí skladovat někde v padu. Oni teď v zimě používá mrtvý, většinou mražený červy, tak... Ale zvláštní jsou takový větší, no, ty nakládaný, no. No, vidím, se těším na Labe, už aby byl průtok v pořádku a upravíme se na nějaký cejny. Pod paťáky. No, když to mě radí teda vyslovem, že tam bude být na Anvána nebo na spálu. Koníci nám tady jedou, tady je života. No, je hezký počasí, no, to je ono. Proti ty jízdy teda v Planianském rybníku je toho celou boží, no, s těma záběrama. Koníci z Přibátena. To ještě neviděl, jsem to zkusil natočit, ale ono to... ...necela naplno tou stranu. Říkal ten pán, co to je chytal teda. Je to tady zkoušet taky na kvařenku a tyhle ty červíky, ale že prostě nejvíc se tady bere na kukuřici, na bombuel. Se zkusíme příště vzít bombuelku a uvidíme. Ne? Ještě jsem na nástrah, který bych teď pevně moc nevěřil, ale počne. A nebejt ty dálnice, jako tady je fakt krásný. Ty ptáci z toho lesa a to. Vůně toho, ty borovice, prostě krásný to tady. Malý, ale krásný. Já teď se to fakt krásně uklidnilo, lituju toho, že tady nemám spávat. Musíme dovybavit auto. Dneska večer se sílim ještě udíci na splávek. A budu to vlastně všechno najednou, protože... Teď je to jak na splávek, tak dělaný, že ne? No, tak nám pomalu padá tma. Já jsem nakonec chytil teda jenom ty dvěrky. Ale jako ryby tu jsou, viděl jsem i pod špičkou plutů na Mělčině hejnoplotic. Takže ryby tu určitě jsou, tam je přede mnou vpravo, prostě v tom rákosí, něco ožírá ten rákos u břehu. To je vidět bublinky, tam jsou vidět, jak se ten rákos hejbe. Takže tady ryby rozhodně jsou, jenom na ně musíme přijít. Přijít jak na ně, no. A to je tím, čím mě ta voda láká, tady to. Ryba je docela složitá, jak to vypadá. A můžu vám slíbit, že se sem určitě ještě vypravím. Protože bych fakt rád zjistil, co tady všechno plave. Co se tady všechno dá chytit. Vypadá to, že tam mám ještě záběr, ještě naposled něco to tam ožírá. Já
nevím, jestli to jsou záběry nebo co to je, ale prostě i když máš šňůrku, tak to, je to hrozně jemňonký. Prostě milimetrový to potažno. Tam vlastně se to vůbec nezaznamenám. Takže je to... Byl tady asi hodně opatrný na ty záběry, ne? Víc já to dopiju a jdu balit, no. Jak jsem doma ještě. Protože říkám, padá tma a nechci tady být otmy. Tam se vypadá, že fakt ještě tu rybku. Jede to, chystá se člověk domů, ještě mu to brát, no. A stejně tam nic není, tak ještě nahazovat nebudu. Tak se zatím mějte a můžu slíbit, že se sem ještě společně podíváme.